Pohled do světa zvířat nám opět nabídla výstava Kralupského svazu chovatelů drobného zvířectva. Velcí i malí návštěvníci mohli obdivovat stovky vystavených králíků, holubů, drůbeže a také exotické ptactvo a morčata. Králíci se u nás chovají ve velkochovech pro komerční produkci masa, ale také za účelem produkce kožešin nebo vlny. Drobní chovatelé si cení králíky pro jejich chutné maso nebo si je oblíbili pro jejich veselou, hravou povahu a hebkou srst. Na výstavě byla k vidění jak masitá plemena, tak i králíci s hebkou sametovou srstí a také roztomilí zakrslí králíčci, kteří se často stávají domácími mazlíčky. Cestičku do dřeváku v Lobečku už má dobře vyšlapanou i mnoho rodičů s malými dětmi, kteří se dvakrát do roka chodí dívat, jak tu místní chovatelé předvádí své úspěchy v chovu drobných domácích zvířat. Malé děti přitom bývají těmi nejvděčnějšími návštěvníky a je velmi hezké pozorovat jejich nefalšovaný obdiv ke všem tvorům ze zvířecí říše. Lidé si většinou pořizují psy a kočky, morčata nebo zakrslé králíky. Ale i pernatá zvířátka se mohou stát oblíbenými domácími mazlíčky. Své by o tom mohl vyprávět mladý úspěšný chovatel, jehož holoubek King Červený plaví získal na výstavě pohár starosty. Jak se o své holuby staráš? Každý ráno dávám do krmítek směs, kterou si sám míchám, dávám vodu do napáječek a odpoledne, když se vždycky vrátím ze školy, tak taky nakrmím. Podívám se, vyčistím budníky, kde holuby vlastně sedějí celý den a každý den, když přijdu ze školy, tak pouštím holuby na 4-5 hodin ven, aby prostě chodili, aby nebyli jenom zavřený v té holubárně, co vlastně jako mám doma. Podle vědeckých výzkumů mají zvířata kladný vliv na lidské zdraví. Jednak nás zvířátko přinutí k jisté dávce pohybové aktivity, které má většina z nás nedostatek. Zvířata také snižují naši stresovou hladinu, jejich hlazení nebo jenom pozorování má uklidňující efekt. V neposlední řadě nás zvířátka rychle nakazí svoji dobrou náladou a upřímnou radostí ze života. Přejeme kralupským chovatelům mnoho úspěchů v jejich činnosti a také, aby se našli další vyznavači tohoto užitečného a prospěšného koníčka.